Desire, the undeniable passion, the love for someone or something. Jste Charles Berkeley. Říkala jsi něco? Holky, pojďte sem. Dělejte. Pojďte. No jo, Charles. Hele, to je Charles Berkeley. Co můžu hrát? Ach jo, jasně, jo, to je skvělý. Jasně. That sounds so sweet. Yeah. Vy nejste Charles Berkeley. Vy tak jenom vypadáte. Promiňte. Jděte pryč. Tady nemáte co dělat. Jděte. Slyšíte? Jděte. Ještě pár testů, pánové. Testy na hladinu elektrolitu, glukózu, krevní testy, červené krvinky a tak dále. Dále 12 testů na stres a řada neurologických testů, včetně EEG a testy reflexů. A pak ta holka. Metr a půl velká. A zblokuje mě. A kdy se ten sen objevil poprvé? To nebyl sen. To se stalo. Maybe that's why he can't sleep at night. Ono mi to vlezlo na záda a potom do mozku. Co? Jsou i jiné oblasti, kromě basketbalu. Kde se cítíte? Je. Oslabený? Je, je. Ne. Já se jen ptám. Obsession of burning desire. Byl jsem na vnitřní vyšetření, na EKG, na rentgenu, na laseru. Slibuju, že už nebudu klít. Neudělám technickou chybu. Nebudu pomlouvat. Umím i jiné věci, mohl bych se vrátit k práci na farmě. Vážně? Nebo snad bych mohl jít dělat do džungle, misionáře. Co říká? Že neposlouchá maminku? To jsem neřekl, to vy, Mogzi. Ale já ji mám rád. Pořád nám nic nenašli. Třeba nám vůbec nic není. Jasně, Mogzi, třeba je to psychický. Jasně, psychosomatická záležitost. Nebo vliv měsíce a postavení planet. Smadanou se už nikdy nezačne.